OK, takže nazdroši, vítám vás u Vobby Live. No, jinak jsem vás chtěl povedať, že já jsem minule natáčel Vobby Live. A já jsem potom zjistil, že mi se to nenahralo. Takže tak. Takže ukážeme si všetko, co jsem robil vlastně minule. Hej. A prostě abyste věděli, že tento kostým jsem si koupil, hej. Takže tak, no. A protože jsem byl kámo prostě mega naštvaný. Takže tak. OK, takže minule jsem robil pizzu, jakože pizza, víte, ne pizza. Takže tak. Ideme tam a ideme si ukázat, já jsem byl velmi naštvaný a velmi smutný, když jsem zjistil. Ale jinak, však byste chtěli vidět, co je tam, dole v tom tuneli, tak sem dajte like. Ne. OK, takže tak. Pizzu? 2 minuty, to bude jít strašně daleko. Teď až tam. A jo, vlastně musím dát pizzu. Pizza. Hej, Ber tu pizzu. Tak. Easy. Hop. Dáme to tu. Easy. Dobré, nepadla. Easy. Teraz už jsme prines, ale kde to až ďalej, kde to je? Chalagi. Nepadá! Proč jsem musela spadnout tu? Hop. Easy. Kámo, to bych som rád chcel bývať. Akože vo Vobby Live. Takže to vypadá mega crazy. OK, takže jsme tu, let's go! Kde ta pizza je? To stíhám. No, ale keď to dáte, tak vy dostanete oblečenie, hej, akože dostanete oblečenie. Ale, že ja som to už urobil v minulej časti, takže ja žiadne oblečenie nedostanem. Takže tak. Hodím to tuto, takto. Nie je to taký bankomat. Tu je bankomat. Hop. Co si to jen kúpiť? Tak to nechcem, to je zbytočné, to ti nežera. No, můžu se pozrieť, či to je kámo. To vypadá jako čefu, tak jak jsem mohl. To je růžko, to je normální. Wow! Kámo, takže tu mám fakt dobré věci. Ještě ne. A teď dáme všetko preč. Že toto. Kámo, tak to už jsme správně dobře. Strom. Kámo, kupujeme. Kámo, to vypadá mega dobré. Ale. Budeme si šetřit na nějaké zvěra. Takže jdeme ještě spravit nějakou robotu. Ukrademe toto policajné auto. Blesky tady. Takže jedeme tam, jedeme uhni. Kámo, ty blesky. Proč nám je zdá, že nemá pronásledovat ty blesky? Nepadaj, dobré. Uhni. Dobré. OK, takže jdeme se tancovat, minule jsem tancoval. Teď teraz bychom to mohli robit zase. Počkejte, až já nevím, víš, kámo. Dobré, dělej. No, takže tu je disco party.
Disco. Tak. Hop. A hop. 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 Fko. Klika Fko. Fko will be like friend. Space, space, space. Accept. Jdeme tancovat, už jdeme tancovat. Jdeme tancovat. A dělej, něco dávaj, ale píše, že koukej, boom. Já jsem to nejlepší, oši. Jdeme takto tancovat, a koukej. OK, dělej, něco. Easy, takzvaně easy. Easy, tak... OK. Pojď ještě, doufám, že mi to netrafí blesk. Ne, jaký mis. Co jsem na tom psal? Kámo. To dám. Tak. Easy. Ještě. Ale už dost. Já milionkrát správně a potom dám raz, že netrafím a hned je špatně. Kámo. Tak. Easy. Máme to, dohrali jsme to, všichni jsme nejlepší hráči. OK. Dobrá, díky. Takže bereme. A jdeme. To je tady. Aha, to je šampanský. OK. Co jsem robil minule, už nepamätám. Jo, už vím. Hej, možná robíme něco navíc. Možná, jo? A protože mu byla, že fakt baví, mu byla, že mega dobré. Kde jsou to burgery? Burger. Tam nikde není burger. Nevím. Ale auto. Hej, nevadí, když si ukradnem? Nevadí. Kdyby máte tak dlouho, samo to spavuje. Takže jdem. Tak. Easy. A podskok. No. Pěkná. A co to tam je vzadu, víš? Je to žluté. Chci vědět. No, takže minule jsme robili toto tyto motokáry. Tak jednou motokáry. Hop. Oh. Počkej. Pojď, go. Jdeme. 3, 2, 1. Jdeme. Boom, boost. Jen tak to tady zřízko, neřeším to. Tak.
Hopa. Hopa. Ještě jedno kolo. Tam je možno prešať. Nie, prosím. Prosím. Potlač to. Teraz, keď už mi to... Ešte raz. A naposled. Boom, easy, prvé. Boom, easy, druhé, tretie, čtvrté, piaté, šesté, sedmé. Nie, lebo museli dať 2 kola a zbytočne. Nie. Ja sa nezdávam a vychádzam hore. Ja to nejdem robiť. Vidíte, museli by sa tak zase ísť, tak zase do toho oblek, ktorý vám idem práve ukázať. Ukážem vám všetky obleky, lebo sme to co nevideli. A nechcem brať, fakt nie. O, lampa. Vieme sa kúknúť. Pekné, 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 pekné. Takže kamo, podľa mňa najkrajšie je fakt toto. Alebo toto. Ale najviac sa mi páči. To by komu tak... Ne. To je hnusné. Dobre. Ďalší, to by sme to mohli ukončiť. Takže budeme vás za každú podporu a vidíme sa u ďalšieho videjka, takže zatiaľ čau.